ontologie. Substanční ontologii jsme řešili. A on jel tady bych chtěl samozřejmě. Ale je to vlastně... Je to o tom, že je to ta starší ontologie, ta klasická, že je tady jedna trvalá substance, tedy podstata, která v podstatě se nemění, co do přirozenosti, co do esence, co do své povahy. A akorát jediný, co se mění, jsou, řekněme, stavy té substance, nebo nějaký akcidentální nahodilý vlastnosti substance, ale ty esenciální vlastnosti, tedy ty atributy, řečeno s Aristotelem, nebo ta její esence, povaha, přirozenost, to zůstává pořád stejný. Takže je to jakýsi statismus, jakýsi konzervatismus, ale to zůstává i fyzika dnešní. Ale to je substanční monismus jako materialistický, že se nemění vlastně ta hlavní, nebo ne hlavní, hmota se nemění co do svých fyzikálních konstant a co do svých základních fyzikálních zákonů. A ty to nejsou tady tou teorií od toho Egona Bondyho? Tak tohle ale vlastně, to je ta substanční ontologie. A Bondy šel proti tomu, nastával nesubstanční ontologii. Opak. Ten právě chtěl věřit ve svobodnou vůli, protože on totiž jako marxista si myslel, že smysl má práce. Nebo obecně aktivismus. Marxismus je hodně jako aktivismus a hodně o té práci. Jak má nejenom Karel Marx, ale pak hlavně ten Friedrich Engels. A on si ale myslel, že aby práce měla smysl, tak musí být svobodná. Že co nějaká nesvobodná práce, kterou vlastně musíš dělat? To je takový jako absurdní divadlo jenom, který nakonec musí být prostě odehraný, ale smysl to nemá, jako ve smyslu nějak eticky, že by to mělo hodnotu. Přesto prostě musel takhle dělat, jo? Ta práce by teoreticky mohla být podobná tomu proudu, o který mluví ta substanční ontologie. No a ta nesvobodná práce je vlastně jenom nutný proces, mechanický. Robotická, myslím. No vlastně nesvobodná práce... Každá nesvobodná práce je robotická, protože vlastně to jako robot musíš dělat. Nevybíráš si, nevolíš. Myslíš, že tady ten svět, dejme tomu, vykonává nějakou práci? Jestli se tady děje nějaká práce, o který, dejme tomu, nevíme. Práce je teda z lidského pohledu to, co vykonávají, dejme tomu, moje ruce, ale jestli náhodou ten svět třeba nevykonává nějakou práci, která se tady děje. Dá se to říct, že to, co se tady děje, je práce, tím pádem by se dalo říct, že ten proud je práce, ten proud. Substanční ontologie, nebo myslíš, že ne? To si říct podle mě nedá, protože to, co se tady děje, je buď teda nutný dění, pokud by platil determinismus, tedy i předpověditelný, že můžeme předpovědět dopředu, třeba miliardy let dopředu, co se stane, jako ten Laplaceův démon, kdyby jsme znali počáteční podmínky a základní fyzikální zákony, tak bychom mohli dopředu říct miliardy let, co bude. Ale pokud je tady ještě navíc ta kvantová fyzika, ta její náhoda, tak to sice nemůžeme předpovědět, že ta náhoda do toho trošku háže jako vidle, ale děje se to jaksi spontánně, je to spontánní, řekněme, proud stavů, který ale není svobodný, nebo to slovo práce používáme pro užší vlastně aktivitu, která třeba má nějaký účel, že jo, si vytečím nějaký plán, nějaký cíl, který chci dosáhnout tou prací. Takže to bych nepoužil, to slovo práce pro svět. Ale samozřejmě, když si rozšíříme to slovo práce hodně, tak můžeme říct, že i kámen vykoná práci, když mi spadne na hlavu a zabije mě, jo? Nebo... Fyzikální práci. No, taky vlastně, fyzikální práce, že jo? Se používá terminus, jakoby technicus ve fyzice jako ještě obecnějc. Ale... Takovou práci asi svět vykonává určitě. A myslíš, že ta práce je něčím zaviněná, jakoby, že dejme tomu, že ta práce, co tady děje, co tady vykonává, bez naší příčinlivosti, co tady děje, dejme tomu, rostou stromy, točí se celý ten obrovský shooter, jestli to je něčím zapříčiněný, nebo čím je to zapříčiněný, že se, dejme tomu, ten shooter furt točí, už tady nějakých 10 milionů let, 10 miliard let, nebo kolik, a že tady rostou ty věci, má to nějakou příčinu? To je zapříčiněno vlastnostmi hmoty. A ty vlastnosti hmoty jsou vyjádřeny skrze fyzikální zákony, což je vlastně totéž. Fyzikální zákony nejsou nic jiného než vlastnosti hmoty, to znamená její podstata, esence neboli přirozenost. To je prostě povaha hmoty, že je právě takováhle. To se děje vlastně z její přirozenosti. Jako cholerik se ze své přirozenosti hněvá, tak hmota ze své přirozenosti vykazuje to, čemu se říká gravitační síla,
elektromagnetická síla. A třeba díky gravitační síle právě obíhá Země kolem Slunce a podobně. A v bodu nula, dejme tomu, když se ještě nic netočilo, tak co se muselo stát, aby se, dejme tomu, roztočily ty věci? Víš, jakoby ten... Jasně. Někdo říká velký třes, že to byla obrovská bomba, která od té doby se ty věci točí, dejme tomu, že nabrali rotaci a směr a něco vzniklo. Co se pomalu vyčerpávají, ne? Právě, mně přijde, že to tak musí být. Co? Převažující vědeckého názoru to směřuje k takovému vyhasnutí. Tak. A vyhasnutí čeho? Ty energie vlastně, že se ta energie jakce, pomalu jakoby vyčerpává. Ale teď si myslí, jestli to... Tak to ale musí být... Jako myslíš, ta energie rozpínání kosmu? Tak, ano. Tam se ten názor, tam to není úplně jasné. Tam naopak se zdá, že možná se to i zrychluje, to rozpínání vesmíru. Tam se jakoby liší ten názor. Tam jsou ty tři varianty, které už se stanovily v 50. letech, že kolik té energie bylo při tom rozfouknutí. Buď se to bude rozpínat do nekonečna, nebo se to někde zastaví, a nebo se to pak zase bude smršťovat. A je možný, teď se možná zdá, já jsem teď nečetl úplně třeba posledních 5 let, jak to je, úplně aktualizovali, ale zdá se, že možná se to bude zpomalovat, to rozpínání, ale že nedojde k zastavení ani k návratu, že by to bylo jak jojo, že by se to zase smršťovalo. K tomu asi nedojde, podle toho, co se zatím zdá, jo? Že to bude vlastně rozpínat do nekonečna. Tomu věříš osobně? Tak tam nejde o tu mou víru, ale vlastně o převládající fyzikální jako modely. Argumenty teda. Kdy jde o to, že ten vesmír se nerozpíná jako do prostoru, ale on ten prostor vytváří. No to není, že by tady byl prostor, do kterého se to rozpíná, yes. Ale ten prostor vzniká spolu s tou hmotou. Respektive hmota sama je prostorová. To je zase její jako vlastnost. Že to není tak, že jako je tady hmota a nějaký jí vnější fyzikální zákony. Ty fyzikální zákony jsou vlastně, ty jenom vyjadřují chování té hmoty nebo její přirozenost. No ale jsem ještě nedořekl toho Bondyho, že vlastně Bondy tak strašně nechtěl, aby ta práce byla nesmyslná, že řekl, že musí být svoboda, protože bez svobody by práce byla absurdní a on chtěl práci smysluplnou a tak začal uvažovat, že tady není jako substanční ontologie, ale že tady je nesubstanční ontologie, to znamená opak, to znamená, že tady není žádná pevná substance, která by ti způsobovala nesvobodu. Protože on říkal, kdyby tady byla substanční ontologie, ta pevná substance, tak všichni bychom vlastně byli jenom stavy té jedné substance a museli bychom se chovat jak roboti, přesně podle zákonitostí té substance. Ale jestliže tady není pevná substance, tak možná je nějak možná svoboda. A uvažoval, že by to šlo třeba přes, jak říká tady Alda, přes to Tao třeba, takže koketoval s taoismem. Mluvil tam o nějakých těch nesubstančních stavech a právě relacích. On už to měl třeba před ním, o tom uvažoval Whitehead, který byl spolupracovník Russella, mluvil o událostech jako nějaký kategorii a o procesech. Co vidíme, říp? To je říp. Vidíme říp. Chcete vylézt na říp? Já jsem tam lezl s Mirečkem. Můžeme tě měsíce. Oni chtějí Terezín, ne? Ale Terezín je sčí. Chcete říp nebo Terezín? Co radši? Je to jedno, byl všude. Jdeme tam Terezín, když už. Tak Terezín, jdeme Terezín. Já na řípu byl, v Terezíně ještě ne. A Terezín byl nějaký tábor? Vězení, ne? No, a to bylo i potom za války, že jo? To bylo to židovský ghetto, že? Koncentrační. A ještě předtím to bylo nějaký předtím, kasárna, nebo? Předtím to byly kasárny, jo. Pevnost, no. Tak asi dáme představ, Tony. Asi podívám, kudy jedeme, jestli jedeme vůbec dobře.